Boston Bruins na svoji šanci v NHL netrpělivě čeká. Držíme palce, 67, Kuba Zbořil! Ten další jako 18-letý nastoupil za Kometu, poté se rozletěl do světa. Působil celkem v 15 soutěžích, stihl i 25 zápasů NHL, které jsou Atlanty a Boston. 13. Zdeněk Matvý! V roce 2012 byl draftován v prvním kole jako 17. v pořadí týmem San Jose Sharks. Zahrál si na třech mistrovstvích světa a v NHL už stihl víc než 250 zápasů. 48. Tomáš Hertl! Další člen Buffalo týmu začínal s hokejem na severní Moravě. V roce 2011 byl draftován na pol. Za posledních 5 sezon NHL dokázal nasbírat víc než 300 zápasů. 18. Další muž dnešního zápasu je odchovancem kladenského hokeje. V roce 2006 byl draftován jako 10. v pořadí Floridou. Odehrál 2 mistrovství světa, světový pohár i olympiádu v Soči. V NHL má víc než 650 zápasů. Je držitelem Stanley Cupu z Chicaga. 67. Michal Frolík! Šestou sezónu. První tři dnes jsou Tampy, letos třetí na Filadelfii. Hrál na olympiádě v Soči, poslední mistrovství světa a v NHL prozatím víc než 270 zápasů. Následující muž si zahrál na dvou mistrovstvích světa. S hodou okolností obě byly zlaté. V NHL působil 11 let, oblékal dres Ottawy a Buffalo. V sezóně 2009 a 10 hrál za brněnskou Kometu. V současnosti trenér extraligového Třince Vašek Varaňa. Čtyři mistrovství světa, jedno zlato. Florida je jeho 9. působištěm v NHL. Víc než 1000 zápasů. Dámy a pánové, 17. Radim Vrbata! Následující muž je rodákem z Jihlavy. Je členem síně slávy českého hokeje. Hrál na 12 mistrovstvích světa. Má 5 zlatých a 1 stříbrnou. Má bronz olympiády v Turíně. Draftován Edmontem, ale nikdy za něj nehrál. V NHL oblékal jen dres Columbusu. Víc než 550 zápasů. Velmi známý obránce, hrál na třech olympiádách, jednou světovém poháru a 6 mistrovství světa. Prohrál finále Stanley Cupu v NHL a strádal víc jak 850 zápasů. Číslo 11. Marek Židlický! A věřme, že před sebou bohatou a zdárnou kariéru. 34. Petr Mrázek. Následující Jiho Čech tři účasti na mistrovství světa přetavil ve 2 tituly světového šampiona. Hrál na světovém poháru i olympiádě v Turíně. V NHL oblékal dres 6 klubů. Odehrál více jak 1100 zápasů. 20. Vašek Prospal.
straně barikády. Jedna sezona v Kometě ověnčená titulem stačila, aby se stal kometáckou hodnou. Dámy a pánové, Jiří Radko, legenda legend a nejlepší z nejlepších. Toho pomůže viděl hrát váš děd, váš otec, vidíte ho vy, vidí ho vaše děti, vidí ho i vaši vnuci. Dovolte nám, abychom vám představili následující video. Získal téměř 600 bodů. Fanoušci Komety měli naději, že oblékne i Kometě.